Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta, jak jistě všichni víte, je vojenský odborník, expert, pan Josef Jaroslav Štefec. Přehodil jsem tento pořad na 20. hodinu po domluvě s panem Jaroslavem Štefcem, protože měl nějakou akci a před 5 minutama jsem s ním hovořil, tak říkal, že je na cestě, že se dostaví co nevidět během 3 minut, že by měl být už u aparátu, takže to chvilku musíme vydržet. Ale jsme domluveni, že jakmile přijede, má puštěný už počítač, takže bude okamžitě volat a budeme si povídat o té válce. Nejenom na Ukrajině, ale i v tom pásmu Gazy. A já toho využiju a já jsem včera hovořil o tom, že prezident Pavel prohlásil, že Česká republika dá 1 000 000 granátů dělostřeleckých Ukrajině. Každý ten granát stojí 2000 euro. A já jsem se, ten 1 000 000 jsem četl někde předtím, ale dneska jsem se dočetl v oficiálních mainstreamových webech, že se nejedná o 1 000 000, že se jedná o 500 000 nábojů. Takže jsem zvědavý, kde se to vyrobí. Samozřejmě on hovořil o tom, že se to může koupit ty náboje i mimo Evropskou unii. A to řekl, a to znovu to opakuji, to řekl několik dní poté, co se Evropská komise dohodla a odhlasovala, stejně jako parlament evropský, že se vojenská pomoc pro Ukrajinu nebude nakupovat mimo státy Evropské unie. Tak si to neumím vysvětlit, jak to pan prezident Pavel myslel, protože zřejmě se bude muset schánět ty náboje a ta munice a ty zbraně se budou muset schánět tady v Evropské unii. Další věc, dozvěděl jsem se dneska, že Švédsko poskytne vojenskou pomoc formou Ukrajině, tedy samozřejmě formou obrněných vozů a různých zbraňových systémů a ručních granátů ve výši 700 milionů dolarů. Mě by zajímalo, kolik ta válka, ta proxy válka mezi Ruskou federací, Spojenými státy, státy NATO a Evropskou unii, kolik už stála těch zhruba 50 států, které přispívají Ukrajině, kolik to stálo peněz za ty 2 roky. Je to, protože za 2 dny to budou, nebo za 4 dny to budou 2 roky, kdy ta válka trvá. Taky jsem přečetl si informaci od nějakého vojenského odborníka, jehož jméno jsem četl poprvé, ani si ho nepamatuju, který tvrdil, že ta válka bude dlouhá. A v jiné pasti, tak už je tady pan Štefec, tak já ho beru. Takže dobrý večer, pane Štefec, slyšíme se? Dobrý večer, předpokládám, že se slyšíme. Ano, slyšíme se velmi dobře a jasně, děkuju. Tak ještě jednou dobrý večer. Hezký večer, omlouvám se za zpoždění posluchačům, ale ono přeci jen urazit za 45 minut vzdálenost z Mladý Boleslavy ke Kladnu, něco to zabere. Jasně, já to znám, já jsem tam jezdil do nemocnice za Mladou Boleslavy. To trvalo. Jak? To jste jel teda rychle? To jsem jel rychle. Ano. Já jsem teďka hovořil, pane Štefec, abych navázal na to, co jsem hovořil, že náš prezident Petr Pavel prohlásil někde, bylo to myslím, že v Bruselu, že Česká republika poskytne 500 000 nábojů, dělostřeleckých nábojů Ukrajině, jako naši pomoc ukrajinské vládě v té válce, přičemž jeden ten granát stojí prý 2000 euro výroba a navíc on říká, že by se to mohlo nakoupit mimo státy Evropské unie, přičemž vím, že Evropská komise a Evropský parlament odsouhlasil, že vojenská pomoc se nebude poskytovat evropskými státy mimo rámec Evropské unie. Tak co si o tom má myslet? No tak zcela jednoznačně to zaplatíme. No, my máme peněz, že nevíme, co s ním. Ano, ano. Samozřejmě použijeme okamžitě. Tak konec konců důchodcům se sebralo,
tak můžeme ty peníze použít rozumně nějak. Koupit za ně granáty a tak. No. Ukrajina, samozřejmě, protože Ukrajina je potřebuje. Přesně tak. Je. Potřebuje k tomu, aby umřelo víc Ukrajinců, víc Rusů, aby umřelo. Potřebuje k tomu prostě. No. Potřebuje vylídnit území tam. Takže k tomu potřebují naše granáty, naše peníze a naše granáty a naši důchodci to rádi zaplatí. Tedy já jako důchodce samozřejmě s tím tvrdě souhlasím, protože já klidně bych si nechal na to snížit důchod. Že? Ano, přesně, já taky. Velice rád si snížím životní úroveň, aby se mohlo zabíjet já lidi se mohlo na Ukrajině. Zabíjet, tak. Přesně tak. Já jsem tady těsně přes tím, že jste hovořil, vznesl takovou hypotetickou otázku, protože podle ruské Zacharovové, podle mluvčí ruské, tak proti Rusku Ukrajině pomáhá celkem 50 západních států. A naši to nespochybňují nějak, tenhle tu informaci. Tak by mě zajímalo, jsem se ptal hypoteticky, kolik za ty dva roky už se do té války na tu Ukrajinu nacpalo od nás z Evropské unie a ze světa peněz. No, já se osobně domnívám, že to už bude k 1 bilionu vlastně, když to přepočtu na koruny, kolem 1 bilionu korun určitě. A budou to stovky miliard, nebo desítky a stovky miliard euro v podstatě, protože to je opravdu obrovské peníze se sypou do Ukrajiny a nejenom do Ukrajiny, protože ono to s tím souvisí spousta dalších věcí. Obrovské peníze samozřejmě jdou takhle do Ukrajiny. Oni za ty peníze se nakupují zbraně, munice ve Spojených státech. Něco jde samozřejmě na to, že Ukrajina není schopná sama fungovat. To znamená, její podobně jako naše ekonomika není schopná prakticky sama fungovat, tak ani ukrajinská ekonomika je na tom ještě hůř. Takže oni jsou vyloženě, aby mohli platit sociální dávky, aby mohli platit výplaty, tak jim musí jít nepřetržité peníze ze zahraničí. Něco málo vydělávají na pšenici, kterou vyvážejí hlavně do Evropy, kterou my kupujeme a je pro nás úplně zbytečná a likviduje naše zemědělce. Ano, ano. A to vlastně je jeden z těch důvodů, proč se bouří Poláci, proč jim tam vysypávají pšenici, ano. I proč se bouří Francouzi a podobně, protože tady ta obrovský přetlak této pšenice právě z Ukrajiny, a není to jenom pšenice, podotýkám, je neskutečný. A Ukrajina sama o sobě, když si to vezmete, tak tam je relativně dostatek zboží všeho možného druhu, protože se válčí na určité linii, ale ten zbytek jakoby funguje, zemědělství funguje, vyrábí se potraviny, Rusové jim nebombardují potravinářské podniky, nebombardují jim vlastně farmy, nebombardují, nezapalují jim pole a tak dále, tak jako Ukrajina funguje téměř normálně, kromě té války, ale na tu válku potřebuje těžké peníze, a ty těžké peníze samozřejmě dáváme my. Když jste se zmínil to zemědělství, pane Štefec, prosím vás, vysvětlete mě a posluchačům, jak to myslel pan premiér Fiala, když ten protest zemědělců včerejší označil jako protest pro kremelských dezolátů a pro ruských sil. Řeknu vám to asi takhle. Pan Fiala je paranoidní, používá schémata, která jsou naprosto nesmyslná v tomhle případě a podle mého názoru na tom postu nemá vůbec co dělat. Tak to máme ten názor my všichni. Další, jdeme tedy na tuhle tu. Od té doby, co jsme se naposledy slyšeli, tak došlo na ukrajinské straně ke dvěma velmi významným změnám, řekl bych. Za prvé byl odvolán vrchní velitel ukrajinské armády Zalužný. A já jsem se dočetl potom přímo na ukrajinských webech, že pokud jsem tomu dobře rozuměl tedy, jo, protože ona to je od té ruštiny, ta ukrajinština trošku odlišná, že to bylo proto, že on chtěl stáhnout vojáky při znesmyslně bráněného Bachmutu, aby chránili jejich životy a stejně tak chtěl udělat u té Avdějevky. A s tím Zelenský zásadně nesouhlasil, proto ho odvolal a na jeho místo jmenoval toho druhého, kterému se říká řezník od Bachmutu.
Tak jak to vidíte vy jako odborník? No, to je samozřejmě jeden z důvodů, to pravděpodobně bude tohle, protože tady úplně jednoznačně tam došlo ke sporům mezi Zelenským a tím, no... Zalužným. Zalužným, mezi Zelenským a Zalužným. Došlo samozřejmě ke sporům. On mu vyčítá to, že odmítl realizovat americký scénář těch útoků, které jako by měl realizovat v rámci té připravené ofenzívy. Takže on to odmítl. Samozřejmě vyčítá mu taky Artyomovsk neboli Bachmut. To je další věc. A hlavní, ale co tam je, co tam je hlavní roli, on je populární jak v armádě, tak i mezi normálními lidmi, protože i když ne úplně otevřeně, ale přece jen byl trošičku takový, jak bych to řekl, zdrženlivější v otázce těch odvodů, i když za něj ty odvody taky jeli ve velkém stylu, ale byl zdrženlivější právě v otázce té všeobecné mobilizace a tak dále. Zatímco ten jeho nástupce, ten samozřejmě takhle zdrženlivý není. A navíc není populární příliš, takže nebude Zelenskému dělat nějakého konkurenta, nedostane konkurent. Čili on se ho zbavil v podstatě Zalužného, ale udržuje si ho poblíž sebe, jak se říká, chceš-li vlastně být v klidu, měj svého nepřítele na očích a učiň ho na sobě závislým, což on dělá. Takže asi takhle to je. A samozřejmě tady ten jeho nástupce zdědil v podstatě průšvih v podobě Avdějevky, kde ta ukrajinská strana nevydržela ten tlak. Vojáci ho tam tady začali utíkat hromadně, stáhli. On říkal, že se organizovaně stahují, ale v reálu to byl absolutně zoufalý útěk, kdy oni už neměli kudy. Takže ruská armáda je tam masakrovala ve velkým, kdo se nevzdal, tak prostě toho zmasakroval natvrdo. Tam se mluví o tom, že Ukrajinci tam denně ztráceli v poslední době kolem 1500 lidí denně. To je strašné. 1500 mrtvých denně. Mrtvých, to je strašné. Pan premiér Fiala jim na to zhání granáty teď, aby to mohlo pokračovat, ano. Tyhle masakry, nebo pan prezident, a pojede to ve velkém stylu, už to živě vidím před sebou. Ta válka to skončí relativně. Teď jsem taky říkal, četl jsem dneska, že Švédsko dá pomoc ve výši 700 milionů dolarů Ukrajině ve formě obrněných vozů, těch vozů pro tu pěchotu obrněných, nějakých střelných zbraní, granátů a tak dále. Takže Švédové se taky potýkají s recesí, ale 700 milionů dolarů pro Ukrajinu mají, tak nemyslíte si, že to je naprosto černá díra, že ta Evropa se vykrvácí z té války proti Rusku? No samozřejmě ona se vykrvácí, my se vykrvácíme a nic z toho nebudeme mít. To je ta největší sranda. My jako Česká republika z toho nebudeme mít už vůbec nic. Ano. A naopak budeme platit do zblbnutí dluhy, které jsme si nadělali jako pitomci s odpuštěním. Takže takhle to bude s náma vypadat. Budeme platit jako mourovatý. A tahle vláda zadlužuje naše děti, naše vnuky neskutečným způsobem. Samozřejmě zadlužuje jak v té válce na Ukrajině, tak prostřednictvím Green Dealu. A já říkám prostřednictvím Green Dealu 1 i prostřednictvím Green Dealu 2. Protože já vidím Green Dealy 2 tady. Povídejte. Vnímá, ale ten druhý Green Deal, ten krásně vyjádřil pan Řehka, tak to člověk, který o sobě říká, že je náčelník generálního štábu armády České republiky, ale není. Protože se za A vystupuje jako politik, a za B se chová jako hlupák, který nezná zákony České republiky. Nezná ústavu a nezná zákony, protože Česká republika
se armáda České republiky se nemá co připravovat na válku s jadernou velmocí, ale má se podle zákona o ozbrojených silách připravovat na obranu České republiky. To je prvotní úkol, který je jasně dán armádě zákonem a pan generál tento úkol nedodržuje. A říká to dokonce veřejně. Takže za normálních okolností by ho měla ministryně obrany okamžitě požádat prezidenta, aby ho odvolal. Protože tohle už je nade všechny meze. Pane Štefec, vy jste odborník vojenský. Já jsem vojenský laik, nikdy jsem se o vojenství příliš nezajímal. Moje priority byly někde jinde. Ale zeptám se vás, jak se může armáda České republiky, takzvaná, jako já ji říkám, operetní armáda, připravovat na válku s jadernou velmocí? Jde to vůbec připravovat armádu a obyvatelstvo na jadernou válku? Já si myslím, že to vůbec nejde. Zbývá jenom se modlit, aby k tomu nedošlo, ti, kdo věří. No, tady jsou dvě věci, které je nutné zásadním způsobem odlišovat. Připravovat armádu na jadernou válku dobře můžete tehdy, jestliže máte jaderné zbraně, máte prostředky pro boj s jadernými zbraněmi, pak můžete připravovat armádu na jadernou válku. Pokud takovéhle věci nemáte, tak to jsou jenom hloupé řeči. A navíc, my nemáme ani operatní armádu. Česká republika nemá vůbec armádu. To, čemu se říká armáda České republiky, je vlastně tlupa ozbrojenců, kteří nemohou fungovat jako armáda, protože za prvé nemají zálohy, za druhé, za prvé nejsou schopni bránit území České republiky. Ne, ano, ano. Za druhé nemají zálohy, za třetí nemají technické vybavení k tomu a za čtvrté nejsou secvičené k tomu, aby mohli cokoliv bránit nebo kdekoliv bojovat. To je první věc. Druhá věc, ano, může se připravovat armáda na válku s jadernou velmocí v tom smyslu, že vycvičíte malé jednotky pilotů, vrtulníkářů, vytvoříte si tady určité logistické zázemí a až ta válka začne, tak celou tuhle tu sílu si stáhnete jako velení NATO, potažmo armáda, americká armáda, si je stáhnete pod sebe, odvezete je z našeho území a o naše území se nestaráte. A já už jsem to, myslím, jednou říkal, dokonce možná tady v tomto pořadu, když jsem říkal, připravuje se na válku, se připravuje všechno, celé území. Připravuje se výroba, připravují se lidé, připravují se úkryty, občané se informují, poskytují se jim bezplatné kurzy přežití, říká se jim, nakupte si potraviny, říká se jim, dozvíte se, říká se jim, kde mají úkryty, říká se jim, co s dětmi, ve školách jsou masky pro děti, jsou tam připravované úkryty, jsou připravované zásoby munice, jsou připravovaní hasiči na toto, jsou připravované prostředky v oblasti záchranné služby a tak dále. Nic takového se tady v České republice neděje. Ne. Z toho důvodu tvrdím, že náčelník generálního štábu, jestliže tvrdí, že se armáda na toto připravuje, je lhář, protože nemůže se připravovat pouze armáda. Musí se připravovat celý stát na tuto alternativu a ten se nepřipravuje. A vím, že se nepřipravuje ani armáda. Armáda se chystá na jednu jedinou věc. Utratit co nejvíc peněz za naprostý kraviny, který výrazně předražený, aby aspoň mohli deklarativně prohlásit, že skutečně utratili 2% HDP. Ano. Bez ohledu za co. Takže je vám úplně jedno, jestli koupíte letadla, nebo jestli koupíte třeba, já nevím, protiletadlové rakety, pětkrát předražený. No budeť by ne. O to líp se vám dokazuje, že jste ty prachy opravdu utratili. Vy jste je utratili naprosto kravsky. Bez koncepce a bez jakéhokoliv výhledu na to, co opravdu potřebuje tenhle stát k tomu, aby ho armáda dokázala bránit, aby byl připravený na případné krize další, včetně nárazu meteoritu, když řeknu blbost, to musí být blbost,
ale řeknu přímo třeba výpadku elektrické energie. Když vypadne elektrická energie na dva dní, na dvou třetinách území České republiky, jsme v pytli, totálně. Jo? A bude tady z toho obrovský chaos a zmatek. Protože zkolabuje logistika, zásobování potravinami, všechno. Já jsem se, pane Štefec, taky dočetl, popravdě řečeno v období druhé světové války, že státy, které se připravovaly na válku, například Velká Británie, která věděla, Winston Churchill věděl, že je jednou Hitler napadne, tak oni dělali, říkali tomu strategické zásoby potravin a všeho minimálně na 14 dnů prvního úderu. Já jsem se taky někde dočetl, že my ty strategické zásoby máme asi na 1,5 dne. Jak chceme válčit, když nemáme základní potraviny na den než 1,5 dne? No, to je problém. Ono, dobře, jedna věc je mít potraviny. No, tady dneska všechno, aby se ušetřilo, tak všechno jede v takzvaném režimu just in time. Samozřejmě existují tady zásoby potravin, existují uskladněné brambory nějaký, i když víte, kde skončily brambory ze sklizně, letošní vynikající český brambory, místo nich se vozí ze Španělska. To ví málo kdo. No, tak skončili v bioplinkách, v bioplinových stanicích za výkupní cenu 20 haléřů za kilogram. Tak. To lidi určitě potěší, takováhle znalost, že vědí, že v bioplinkách se vyrábí elektrika za 20 haléřů za kilogram brambor. Přesně kolik jich je potřeba. A podívejte se, kolik stojí brambory ve kšeftech. Tak to já se aspoň trošičku rodinou snažíme pomoci českým zemědělcům, protože my si kupujeme z bramborářského kraje brambory přímo od výrobců. Jo, je jedno družstvo, které nabídlo to, my to máme domluvené, takže oni vždycky potom rozvážejí, takže my nekupujeme ty drahé španělské brambory, nebo odkud nám to sem vozejí a ošetřované, já nevím, nějakou sírou nebo čím to dít, aby to neplesnivělo, ale máme zdravé české brambory právě z Pelhřimova nebo z okolí Pelhřimova. No, já také beru české brambory, ale problém je v tom, že to je maloodběr, který nějakým způsobem... Ano. ...bramborářství a ty bramboráři prostě skutečně jsou na huntě, jsou sami, že ono to je i s dobytkem a podobně. Přesně tak. Takže my jsme dneska skutečně, jak jsme byli svého času prakticky zásobovaní, samozásobitele potravinami na úrovni zhruba 95 až 98%, dneska jsme s nasazením života na úrovni 30 až 40%. Ano, taky jsem četl, že 34% je soběstačnost České republiky v potravinách. Pojďme zpátky na tu Ukrajinu. Já jsem se také dočetl, že prezident Volodymyr Zelenský zrušil speciální policejní jednotku se speciálními úkoly, údajně to mělo být protiteroristická policejní jednotka. On to zrušil a chtěl je poslat do první linie fronty a bylo to někde nějaké divorské oblasti nebo tak nějak a oni se mu zbouřili, že tam nepůjdou, protože nejsou vycvičeni na boj v první linii, ale na zcela jiné úkoly. Jak to dopadlo, jsem se už nedočetl. Nevíte o tom náhodou něco víc, jestli se ta policejní jednotka, která se jako jeden muž bouřila celá, tak jestli to uhájila, nebo jestli je poslali do toho mlýnku na maso? Já myslím, co jsem četl, já si to teď neuvědomuju, vím o tomhle případu, ale myslím, že je poslali na tu frontu. Poslali. Že je prostě opravdu poslali na tu frontu a nevím, že jsem tam, myslím, četl, jestli si to dobře vybavuji, že nakonec prostě je tam nějak zlomili a na tu frontu je dostali. Proto není, to je celkem čerstvá událost, to bylo té pár dní. Ano, pár dní, ano, přesně tak. Víte, co mě zajímá, a divím se, všechny státy Evropské unie, a nejenom Evropské unie, Ukrajině pomáhají až k sebezničení. A přitom jsem se dočetl v německém tisku, tedy na internetu v německém, že
po Evropě je rozeseto zhruba 4 miliony mužů, ukrajinských mužů v braném věku. A já se divím, že Zelenský netlačí na představitele těch evropských států, aspoň z Evropské unie, aby tyto muže poslali na vojnu, na frontu, protože oni tam už verbujou i ženy. A nedávno jsem se dočetl, že právě u té Avdijevky byl zničen do jednoho celý oddíl ženský. No, to je pravda. Řeknu vám to asi takhle. Zelenský se o to snaží, až se z něj kouří. Samozřejmě. Jenže Evropská unie se tady ocitla v pasti vlastních směrnic, které implementovaly i jednotlivé země, které říkají, lidskoprávní samozřejmě, které říkají, že v případě, že by lidem, které budou jakoby z toho území Evropy, že nesmí být lidé, kteří jsou odesíláni z evropských zemí, jsou nějakým způsobem lifrováni mimo to území a podobně z různých důvodů, tak jim nesmí hrozit smrt. Zvlášť, když to je území, na kterém se bojuje. Ukrajina je území, na kterém se bojuje. Ti lidi, kteří jsou tady v Evropě, v případě, že by šli na Ukrajinu, tak by byli odvedeni. Zelenský slibuje zvláštní zacházení a že budou pracovat ve fabrikách a tohle. Nikdo mu na to neskočí. Tam nestojí, já jsem nepostřehl, že by tady stály fronty mladých ukrajinských mužů na hranici se Slovenskem a snažili se prodrat domů, aby se mohli vrhnout do zákupu a těm Rusům to natřít. Neviděl jsem nic takového. Ani jsem nic takového nepostřehl. Jediný, kdo se na to otevřeně chystá, je tuším Litva. Jo? Která řekla, že je klidně na ty Ukrajince, co tam jsou, je klidně na tu Ukrajinu pošle, načež okamžitě všichni Ukrajinci z území Litvy zmizeli. Začali zdrhat, ano. Víte, co je také... Že takhle to je, je to prostě lidskoprávní agenda, kterou na jejich základě ta Evropská unie odmítá ty Ukrajince odlifrovat. Z mnoha důvodů, včetně těch, že jsou celkem zajímavá pracovní síla. Já jsem se také dočetl, a to je mi další moje otázka, že Zelenský, když on také cestuje po tom světě, po té Evropě, takže už někde prohlásil, že začíná uvažovat o tom, že by se mělo začít jednat o míru, ale že záleží na daných podmínkách na jednací stůl. Myslíte si, že by to konečně mohlo vést k ukončení toho vraždění? No, na rovinu. Na Zelenského tlačí Spojené státy. Se Zelenským, ani s Ukrajinou, ani s nikým z Ukrajiny v současné době, Ruská federace nebude o ničem jednat. Vůbec, absolutně, to je vyloučené. Už to zkusili, byly uzavřeny smlouvy těsně před podpisem, dokonce byly podepsaný snad a skončilo to tak, jak víme, bylo to v roce 2022 v tom dubnu. Skončilo to tím, že přijel Johnson. Ten Johnson přijel za Zelenským, řekl mu, hele, jsme kamoši, ukažím to, natřím to, pohrozil mu něčím. Podle mě ho spolehlivě na něj něco vytáhl a řekl, hele, budete bojovat prostě na nějakých Ukrajincích, ti přeci nezáleží, ne? No a Zelenský se do toho opřel na to konto, dostal pokyn, smlouvy se hodily do pytle a jelo se kanionem černým podél bílých skal a vraždí se vesele, prostě jen to hvízdá. Takže ano, dneska se bude jednat, ale budou jednat pravděpodobně na neutrálním území za zprostředkování podle mého názoru Číny a možná Turecka. Nikdo se nebude bavit s Francií ani s Německem už dneska vůbec. Budou jednat možná Spojené státy a Rusko o podmínkách a ty podmínky jsou přesně ty, co řekli Číňani. Ano. To znamená, že Ukrajina bude bez přístupu k Černému moři. To, co z ní zbude, bude neutrální. Pravděpodobně část Ukrajiny, pravděpodobně říkám si, ukrojí Polsko, něco už se na to třepe i Maďarsko, Rumunsko, ty se třepou na ty kusy Ukrajiny taky. A vtip je v tom, že dobře, jenže problém je v tom, v momentě, kdy se ty části území přičlení k těmto zemím,
tak on, tyto země budou muset platit část ukrajinského dluhu, který bude odpovídat nějakým způsobem přepočtem velikosti toho území, aha, a co tam je. Čili tady nejde o to, že oni si to rozeberou a dostane to, jak se dělá, jo, že si přetáhnete tu zdravou část firmy a tam a stroje a všechno a necháte firmu, která je znělá, a pošlete ji do bankrotu. No, takhle to nefunguje v mezinárodní politice a ve válce už vůbec ne. Víme, jak dlouho se splácely reparace z první světové války. Ty byly doplaceny až teď někdy, já nevím, v 80. letech. Z první světové války. Ano, ano, z druhé světové války až v roce 2004. Z druhé světové války ještě nám Němci ani nezačali splácet. Nezačali, ano. No, a nejsme sami. Víte, takže ale tady to je přesně ten problém, který ty země brzdí dneska, protože oni jsou si vědomi, bylo jim to jasně dáno na vědomí, chcete si urvat kus Ukrajiny, fajn, ale urvete si kus jejich dluhu. Čili udělejte si takovou tu rovnováhu zisku a ztrát a buď to budete platit vy sami, anebo prostě to budete platit spolu s Evropskou unií ty dluhy a nebude to možná pro vás tak tvrdý. Takže oni nechají ten kus Ukrajiny nějaký tam zůstane, ale bude dostatečně daleko na to, aby byl rozbou a Ukrajina se bude muset tentokrát, bude tam muset být úplně jiné vedení a bude tam muset být jednoznačně prokazatelný to, že ta Ukrajina skutečně bude neutrálním státem. Víte, teďka se taky v poslední době, dneska jsem to četl, dneska, že se vzniká jakási roztržka mezi Polskem a Zelenským, především ani ne polskou vládou, ale jsou na tom na vině zemědělci, kteří ohlásili protesty mnohem tvrdší než ti naši měkcí zemědělci, protože ten protest byl naprosto, naprosto měkký a byl velmi lidský, abych tak řekl. Protože polští zemědělci zaprvé tady zastavili nějaký vlak s ukrajinským obilím kontaminovaným, vysypali ty vagóny do kolejiště a obsadili všechny, ty zemědělci tvrdí, že obsadili nebo obsadí všechny přechody na Ukrajinu, zatarasí je svými stroji a zatarasí třeba Varšavu a města tak, že neprojede nejen sanitka, ale neprojedou ani vojenské a policejní vozy a neprojede ani humanitární pomoc. No a Zelenský se mu to samozřejmě nelíbí, protože oni tam nechtějí to polské, teda ukrajinské obilí, za prvé, že jim podráží ceny a za druhé, že je v podstatě neodpovídá evropským normám. Jak vidíte tuhle tu v podstatě roztržku mezi Polskem a Ukrajinou, když Polsko patřilo k věrným kamarádům Zelenského přeci v boji proti nenáviděným Rusům? Otázka je, co vidíte jako Polsko. Jedna věc je politická reprezentace věrná Spojeným státům až za hrob. Ano. Polska a sobě, protože Poláci pořád sobě živí takovou tu ideu, že nahradí Německo jako vůdčí silou evropské, v Evropě, že bude Polsko a že nahradí nebo bude konkurovat Německu v tomto. Proto taky budujou tu obrovskou armádu na dluh. Ano, ano, budujou. Který se bude muset jednou zaplatit. To je první věc. Takže to je politická reprezentace a pak jsou Poláci. A ty nemají rádi Ukrajince ani trochu. Naprostá většina Poláků prostě ty Ukrajince nemá rádo. Z mnoha různých důvodů, kdo viděl Volyň, ano, určitě si dovede představit, co to znamená. A kdo viděl ty pomníky, kde jsou ty děcka přivázaný za krky k těm sloupům, jo, malý. A přibitý na vrata. Přibitý na vrata, ano, a podobně. Ty, jak oni tomu říkali, říkali tomu nějaký věneček, věneček andílku. Ano, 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 ano. Děcka za krky drátama ke sloupům. No dneska je lepí páskou, že jo, lepící ty Ukrajinci, takže on to funguje pořád. I když ne, tak třeba vražedně, aspoň před kamerama. Čili, ano, tohle jim Poláci nikdy nezapomenou.
My bychom taky neměli, protože mezi těma dětskama, co visely na těch sloupech, byly i děti volínských Čechů, zařvala tam spousta volínských Čechů. Ano, takže my bychom taky měli na tohle být velmi opatrní a měli bychom si pamatovat, co se stalo, protože ty lidi, v těch lidech to je ta mentalita. Ano. Je do značné míry jiný kulturní okruh. Ačkoliv vypadají stejně jako my, na první pohled se chovají stejně jako my, je to jiná výchova, je to jiná mentalita těch lidí a podobně. A já chápu ty Poláky, protože normální Poláky, politika, stejně tak jako ničí normální Čechy, normální běžní Čechy, kteří chtějí normálně žít, zajít si do hospody na pivo, jít si nakoupit, večer si sednout v televizi, dát si lahvový pivo, k tomu si dát, to je normální život. Jít se občas sejít, vykecat do hospody, na ryby si zajít a mít, žít, normálně žít a mít peníze za to, že si třeba zajedete na tu dovolenou jednou ročně někam. Jo? A nemusíte se klepat o to, co bude zítra. A jestli vypukne epidemie, zase nějaká zavřou nás doma, nebo jestli bude válka, jak furt slyšíme, náčelník generálního štábu, jak říká, bude ta válka, my se na to musíme připravit. Tohle ne, tohle nikdo nechce. Přesně tohle nechceme my, přesně nechtějí ani Poláci. Takže logicky ty Poláci tam jsou první na ráně na té hranici. A logicky je to takhle prostě nastavený naprosto blbě. Jo? Čili ano, ty Poláci, rozumím tomu, dělají to a budou to dělat, protože je takhle. Ještě navíc, když se jednalo o transparent obilí, tak se říkalo, že Evropská unie zajistí koridor, přes které to obilí se bude vyvážet z Evropské unie pro potřeby chudáčků afrických dětí, tamhle umírajících hlady a podobně. No, kecali. Nic takového se neděje. To obilí zůstává, je tady snaha, aby zůstávalo ve východní Evropě a platilo se. A zase je to vyjednávané na politické úrovni, a mezi prostý lid se to moc nehází. Já právě jsem taky slyšel v rámci toho protestu včerejšího v Praze, že jsou tady, bylo to někde, jak tam lidi chodili mezi lidma, mezi těma zemědělcema, tak říkali, že jsou obilná sila v České republice plná ukrajinského obilí. Ano, a české obilí se pálí v bioplynkách a pálí se v kotli. Ano, ano, ano. České obilí. Jo, a my platíme Ukrajincům za obilí. My. Ano, a přitom Poláci obilí. Ho zakázali. A platíme výrazně vyšší, než jsou výkupní ceny pro naše zemědělce. Takže to je for. Končí tam brambory, končí tam obilí a tak dále. A je to v německých bioplínkách, která většinou podotýkám. Takže na to vydělávají Němci. Němci, jako obvykle. Jako obvykle. Pane Štefec, už jsme se o tom bavili několikrát, ptal jsem se, jak odhadujete, že ta válka bude trvat? Já jsem se dneska přečetl v takového jednoho politologa, který tvrdil, já jsem v životě neslyšel, ne politologa, vojenského odborníka, tak to bylo napsáno, analytika. A to jméno jsem nikdy v životě neslyšel, takový mladý chlap, velmi mladý, který tvrdil, že tato válka bude dlouhá, že není zájem ji vůbec ukončit. A já se ptám, pane Štefec, vás jako odborníka z zkušeného chlapa, nedojdou té Ukrajině už vojáci? Budou mít kde ještě... Ještě tam nějaký vojáky mají, ale lidi, za prvý jsou lidi unavený na Ukrajině tou válkou a začínají vidět, že to asi není úplně tak, jak se jim to tam nadšeně prezentuje. To je první věc. Ale co je podstatný? Ukrajině nedojdou vojáci, ale Ukrajině dojdou Spojené státy. A to je trošičku jiný problém, protože Američani potřebují hmatatelné dopady pozitivní politiky pana Bidena, který potřebuje ukázat, že Amerika tady ještě pořád je, ovládá svět, by dobrý, kdyby teda mu ty hlasy lidi hodili, nebo někomu z demokratické strany, aby zůstala zachována kontinuita moci ve světě, aby ta Ukrajina mohla vyhrát, aby ten Západ prostě projevil svoji solidaritu a tak dále. No, je to hezké. Ale v současné době
se začínají výrazně posilovat tlaky ze strany Spojených států na Ukrajinu a také ze strany, aby začala mluvit o potenciálním míru. Ano. Protože oni potřebují, aby se deklarovalo, že jedná Ukrajina. Jenže Ukrajina, s Ukrajinou nikdo jednat nebude. Já už jsem to řekl jasně. Rusko s Ukrajinou jednat nebude a Američani už nemají páky. Protože oni, pokud teď cokoliv zavedou, tak Čína, která se jakoby drží pořád bokem, tak to, co oni zavedou proti Rusku jako sankci, tak Čína tu sankci z jejich strany vykryje. A nebo Indie. A globální jich v současné době, ten je plně otevřený komunikaci s Ruskem a rozjíždí se tam úplně jiný svět, než je ten náš. Rozjíždí se tam normální, klasický svět národů, které jsou si vzájemně rovný, obchodujou. Samozřejmě některé jsou si více rovný, některé méně rovný, ale přeci jen je to daleko rovnoprávnější, než to, co se děje u nás. No. U nás v Evropě tedy. U nás v Evropě. V Evropě, obecně na západě, ve Spojených státech. Ano, ale ve Spojených státech, Anglii, ano. To, čemu se odborně říká euroatlantická civilizace. Ano, ano. V skutečnosti to je prostě jeden velký binec dneska. Tak. Tohle umírající, to je umírající kobyla. Prostě, bohužel. A my jsme, sedíme v první radě. Je to tak, takže bohužel. Oni potřebují, vlastně Američani potřebují hmatatelné výsledky. Tlačí na Ukrajinu, aby začala mluvit o míru a říkala, jo, my chceme jednat a tohleto. Musí ukázat, chtěli by uzavřít, ukončit tu válku do voleb. Jo? Takže to je ten základní problém Američanů. Čili oni chtějí ukázat, my jsme silní, dokážeme dirigovat Zelenského, aby tu válku ukončil, ale Rusům jsme nařídili, že teda si nesmějí vzít víc jak tu jednu čtvrtinu ty Ukrajiny. Jo? Asi. Takže prohráli. Další věc, potřebují tvrdě, aby Izrael ukončil válku. Tam jsou obrovský tlaky ze strany Spojených států, teď svolávají nějaké jednání zase bez Izraele. Přesně tak, jak to svolávají bez ty Ukrajiny, ano. Teda bez toho Ruska, tak teď svolávají jednání bez Izraele. Dva, další stát, že se zřídí palestinský. Oni už dva existují, tak proč třetí palestinský stát? Jak dva palestinský státy? Jo, no existují dva palestinský státy, protože ten jeden je Jordánsko, tam žijou vlastně Palestinci, ano. Palestinci, jo, a druhé je Gaza. A teď co chtějí zřídit jako třetí stát? Já nevím, kde, na čím chtějí zřídit třetí stát. Jo, takže existují dva palestinský státy v současné době, když budou zřídit třetí, tak jediný, co se stane, tak se tam zhromáždějí tyhle Palestinci, kteří jsou dneska v Gaze, jsou, a jsou to lidi, kteří dobře o tam tak zdrhnou, ale tohle to bude centrum terorismu. A nikdo si to neuvědomuje a navíc řeknou těm muslimům, kteří jsou radikální muslimům, islamistům, řeknou, helejte, když budete, rozpoutáte válku, povraždíte dostatek lidí a budete, jako vytrváte, budete mít vlastní státy. Tady vám dáme stát, tady těm se bereme, Francouzům se bereme území, těmhle, a budete tam mít svoje státy. Jo? Takže tohle je povzbuzení pro radikální islamisty po celém světě, pokud by tohle nastalo. Čili to nastat nemůže. No a vraťme se k té Ukrajině. Tohle, a ten Biden potřebuje říct, hele, já ovládám Izrael, jsme zpátky po Afganistánu, ovládáme Izrael, teď potřebuje dát dohromady, aby byl klid v Rudém moři. Pokud bude válčit Izrael, v Rudém moři klid nebude. Budou se potápět lodi, budou napadaný a podobně. Teď už se tam objevily zajímavá věc, objevily se tam miniponorky, objevily se tam hladinový drony, tak jak je používají Ukrajinci, ale objevily se i ponorné drony a ty začaly ohrožovat vojenské lodě, které tam půjdou. A oni tak proti tomu taky nemají úplně obranu. Takže to tam začíná vypadat zajímavě a dříve nebo později, teď jim se střelili další dron, že jo? Takže začíná to tam vypadat zajímavě v tom Rudém moři a začíná město oběhat prás po zádech. To jsou takové ty věci, které... Čili takhle, z mého pohledu, Rusku samozřejmě, že není jedno, budou mít volby prezidenta, není jedno, jak ta válka vlastně bude dlouho trvat. Není, protože zase umírají vám mladí lidi, ničí se zdroje a všechno.
Rusové nechtějí tu válku. Jo? Nechtějí. Oni nepotřebují válčit, oni potřebují obchodovat, jako každý. Kdo potřebuje válčit? Potřebujete, aby vám umírali lidi? To je kravina, co se tady vykládá, že Rusko chce vletět do Evropy. No právě. To je, co by tady hledalo v té vyžrané Evropě? Muselo by se o ty lidi starat. Na co? Proč? Jo? To je úplný nesmysl. Ať se o sebe postarají všichni. To právě, to právě řekl Zdechovský, že musí Ukrajina tu válku vyhrát, jinak se ruské tanky budou valit přes Beskydy k nám. Pan Zdechovský je blbec. No je. Říkám naprosto otevřeně, protože takovýhle žvásty může skutečně jenom duch, který je velmi sláb, takovéhle věci může říkat. Proč by to ty Rusové dělali? No, nevím. Kam by se ty tanky valily? Kam by se, no, oni tady nejsou žádný armády, to je realita, jo. Hmm. Ale proč by se sem ty tanky valily? Ten člověk je úplně, když někdo tohle říká, tak já úplně, mě jde voda ze zubu, jak říká můj kamarád. Protože to je takovej nesmysl. Musíte vždycky mít, se ptát proč a sledovat stopu prachu, stopu peněz. Hmm. Ale tady ty peníze nejsou. To Rusko by na to jenom doplatilo. No právě. A tohle nemá, totiž to je naprosto nesmyslný tvrzení, který nemá jakoukoliv, nemá logický smysl, nemá smysl ekonomický, nemá smysl vojenský. A když něco nemá smysl, tak to prostě je nesmysl. Jo. Já si myslím, že tohleto všechno jsou jenom propagandistický Goebbelsovský keci, které mají, a s úspěchem, pane Štefec, které mají roznítit nenávist vůči Rusku a všemu ruskému. Já jsem s hrůzou zjistil, že jeden takový mladý člověk šmahem odsoudil všechno, co má původ z Ruska. Já jsem se ptal, jestli má na mysli třeba nádhernou literaturu ruskou, ne sovětskou, nebo, ale starou. Všechno, co je ruský, je špatný. On nikdy nic ruskýho nepoznal. Vsadím se, že nečet Dostojevský. No to určitě ne. Zná Puškina. On nečet nic. Jsem si naprosto jistý, že neviděl Labutí jezero. Jo? To jsou lidi, kteří jenom omílají tupě, stupidně omílají to, co slyší v médiích, anebo ve své sociální bublině, ve které jsou prostě zababušený a jsou tam v tom zabalený a jejich svět je jednoduchý, oni jsou prostý, svět je prostý, oni jsou prostý a jim to takhle vyhovuje. Jo? Oni v tom klidně můžou žít. Do momentu, než jim oblíknou mundur a šupnou je do vagónu, který jede tamhle na frontu. To se jim líbit nebude. Jo? Když už teda to Rusko je všechno špatný, tak běž ukázat synku, jak seš dobrý, jak dokážeš bojovat proti těm Rusům. Ruská armáda je dneska nejlepší v Evropě, ne-li na světě. Naprosto objektivně, protože umí válčit. Ukrajinská armáda, dobře, ta se to taky naučila, jenže problém je v tom, že ty lidi, kteří se to naučili, jsou dneska posmrtí už. Takže vtip je v tom, že tady je Ukrajinci mají problém i v tomhle, mají problém s taktikou, mají problém s vycvičeností lidí, mají problém s technikou, protože obrovská západy tam cpe všechno možný zleva zprava, ale for je v tom, že ono to tak sobě úplně nepasuje. Logistika, náhradní díly, všechno tohle se prostě musí řešit. Čili tady jsou ty dvě věci, o kterých jsem mluvil. Biden potřebuje výsledky, potřebuje zastavit válku na Ukrajině, potřebuje zastavit válku v Izraeli, ale ono to nejde už. Já jsem četl nějakého Američana. Takže by se postavil na hromadu hnoje, práskal bičem a všichni dělali, co on chce. Přestalo to fungovat. Pane Štefec, já jsem četl nějakého Američana, kterého se ptá, nějakého odborníka, vojáka, nějakého vysokého, jaký je rozdíl mezi ukrajinskou a ruskou armádou. A on řekl, že ukrajinská armáda v současné době ztratila jakýkoliv nadšení z boje. Oni motivaci. Ano, motivaci na rozdíl od Rusů, kteří tu motivaci přijímají. Rusové mají motivaci. Oni bojují, takhle, Ukrajinci údajně bojují za Ukrajinu. Ovšem, co je Ukrajina? Položme se na otázku. Ukrajina, on to krásně řekl Putin v tom rozhovoru, že jo? Ukrajina je historický území, kde se prostě to mísilo, lítalo to tam zleva doprava, je to součást prostě staré ruské říše, sídlili tam slovanský kmeny. Jo, není pravda, že Ukrajina, že vlastně
ten hebrejština vznikla z Ukrajiny, jak se tam taky tvrdí občas, jo, a takovýhle věci. To jsou totální nesmysly. Prostě je to historický sídla slovanských kmenů, různé. Samozřejmě vyčlenují se z nich nějakým způsobem ty západní Ukrajinci, kde je otázka, my tomu dneska říkáme všemu Ukrajina, jo, ale jsou tam, já nevím, rusofonní oblasti, jsou tam, byly tam, než to bylo zakázané, že jo, oblasti, kde se mluvilo česky, byly oblasti, kde se mluvilo maďarsky, oblasti, kde se mluvilo, já nevím, polsky, jo, to všechno tam existovalo, ještě před rokem 2014. A tohle všechno zaniklo a teď ty lidi, kteří tam žijou a bojejí se, protože oni se bojí, oni vědí, že bezmilostně někdo zastřelí prostě, když budou tiskovat. Takže ty lidi tam držejí huby, ale začíná, to se u nás vůbec nepíše třeba, nebo minimálně, začíná tam partizánský odboj na Ukrajině. Jako když tam byli Němci svýho času. V okolí Oděsy třeba vyhazují do povětří vlaky. Tak to ani nevím. Ukrajinský, s technikou. Vyhazují do povětří auta, ve kterých jezdějí ukrajinští papaláši a vozejí si tam zadky, tak jim vyhazují do vzduchu auta. A tohle začíná být zajímavý v tenhle moment. Protože tam jede, začíná se tam objevovat partizánský boj a samozřejmě gerila jede v těch městech, to je klasika, to se musí i naše armáda, by se to měla učit a neučí se. Protože nejlíp investovaný peníze a přitom nejmenší možný jsou do výcviku. To znamená, můžete cvičit armádu i se starou technikou relativně, ale ta armáda, pokud ji vycvičíte, tak je schopná dělat neuvěřitelné věci. Jo? Opravdu neuvěřitelné. Ale musí skutečně být na to připravená vycvičená. A tady vlastně na té Ukrajině se skutečně objevují partizáni. Tak, jak oni posílají Ukrajinci ty svoje, říkají tomu odbojový ruský skupiny, tak tam posílají z toho rusofonního obyvatelstva, co fandí Ukrajině, vytvářejí jednotky, které jezdí do toho Běloruska, do toho, na to ruské území, že jo, na Donbas a tam, a tam škodí v tom, jo, v tom jakoby záfrontí. A zabíjejí tam lidi a ničejí věci a podobně. No a tohle to ale dělají taky Ukrajinci, kteří žijou na té Ukrajině a nelíbí se jim to. Takže oni, samozřejmě předpokládám, že tady tak, jak to podporuje ukrajinská strana, tak na té druhé straně Rusové taky nejsou žádný andělci, oni to taky podporují nějak. Jo? Taky nějakým způsobem věci a podobně. Ale tady to má jakýsi smysl, protože ty lidi vědí, že do značné míry. Helejte, když nad tím tak přemýšlíte, já už jsem o tom mluvil, co potřebují normální lidi? Potřebují klid na práci, potřebují za tu práci peníze, aby si mohli žít svoje životy, potřebují vědět, že nemusí za každou kravinu zaplatit horentní sumy, že ty věci, jestliže je někde napsané, že to je bezplatné, jak je to bezplatný, když se za to platí, tak se za to platí, má to svoje pravidla, nepřijde jim tam nějaký zmetek, když prodají krávu, nepřijde si pro výpalný ten zmetek, jo. Když odmítnou něco pašovat, tak jim nezapálej barák. Tohle potřebují lidi a to potřebují ty lidi na Ukrajině. A tohle tam neměli. Proto utíkali. Proto odcházeli z té Ukrajiny ještě před tou válkou. Ano. Dlouho před válkou. Od přelomu vlastně od těch 90. let. Ano, od 90. let, ano. Prostě množství lidí, jo. Když odešla prakticky třetina populace od tamta. Možná téměř polovina. No, určitě, já bych řekl, že víc než polovina, protože já jsem se někdy dočetl, že v době rozdělení Sovětského svazu měla Ukrajina 45 milionů lidí a poslední oficiální údaj o počtu obyvatel Ukrajiny je 19 milionů. No, takže ty lidi nepadli ve válce s Ruskem. Ne, oni utekli. Ale oni utekli prostě. A utekli před konkrétními věcmi. A teď si vemte, že jako hodně z nich opravdu jsou i chlapi, kteří šli pracovat a zůstali tam ženský. Jo, takže odešlo obrovské množství mužů a dneska oni se tam nebudou chtít vrátit. Čili kdyby někdo tu Ukrajinu chtěl dát dohromady, tak nemá s kým. Že když chcete znova postavit stát, potřebujete obrovské množství lidí. Jo? Takže a Rusové se, já nevím, jak to bude s repatriacemi, až tohle to skončí, ale dneska tam existují a bojují ukrajinské jednotky ze zajatců,
který v podstatě se přihlásili dobrovolně do ruské armády a nehodlají přebíhat. Oni skutečně bojují i na té ruské straně dneska. A jsou, je to většinou to rusofonní obyvatelstvo, které oni násilně Ukrajinci odvádějí v Oděse a tady v těch rusofonních oblastech. A oni říkají, hele, to radši zdechneme tady, než tady bojovat za nějaký prohnilý blbce, který jim jde jenom o prachy, o prebendy a my jsme jim úplně jedno. No, je, no to, je, to, je to příšerný, když to čtete, co se tam všechno děje. Opravdu je to příšerný a já si vždycky říkám, jak dlouho to ještě bude trvat. Do podzimu, nejvíc. Ještě teda skoro 3/4 roku. Ještě 3/4 roku. Možná to skončí rychleji, ale typuju to do podzimu. Poslední krátká otázka. Přejdeme z té Ukrajiny teďka na ten Izrael. Pane Štefec, můžeme se k tomu po přestávce vrátit, ale mě by jenom zajímalo, co říkáte na to, že v současné době se o válce mezi Izraelem a Palestínou neplnějí stránky novin. Jak se o tom přestalo psát? No, ono se přestalo psát do značné míry o té Ukrajině. Ano, tam taky. No, ten jeden z těch důvodů je právě snaha Američanů utlumit informace z těch důvodů, které jste mluvil. To je první věc, protože u nás média nejsou nezávislá. No, to je jasný. V celé Evropě. To je celoevropská záležitost. Druhá věc, Izraelci vyhrávají. Stejně tak, jak když začali vyhrávat Rusové, tak to bylo, jak si začalo, přestalo se psát, přestali plnit stránky médií, babičky, které sestřelili ruský stíhačky, MiG-35 sestřelovali flaškama plnýma okurek, že? Tam, takže takovýhle věci, takovýhle blbiny přestaly, anebo jak tam przněli malí děti, ruští vojáci, tu krávu pak vyhodili, co tohle vymýšlela, že jo? To už to bylo tak šílený, že se to nedalo udržet. A takže tohle, ano, Rusové vítězí. Přestalo se psát, Američani nechtějí platit, podívej to na Evropu teď, Evropa bude muset platit, to víme. Američani už prostě, už to je, pro ně není biznis teď. Pro ně je teď biznis, oni to rozjeli a pro ně teď, jsou teď biznis splátky. Evropa bude splácet dluhy, Ukrajina bude splácet dluhy, Rusové jim řekli tuhle, jo, kašlem na vás, pro nás to není závazný, my už na někde jinde. Takže tohle prostě pojede. A to je problém Ukrajiny a teď ten problém toho Izraele, ano, Izrael vyhrává. Izrael začíná prosazovat to, co chtěl, čili on chce zlikvidovat Hamás. To řekl Jarovin. Já znám historii Hamásu, vím, že Izraelci tomu svého času napomohli vzniknu Hamásu, ale to bylo v době, kdy Hamás fungoval jako náboženská organizace. Jo? A původní představa byla taková, tak jak, podívejte se, v Saúdské Arábii není problém s radikálním islámem. Je to velmi jednoduchý. Tam je dostatek peněz, dostatek prostředků, všichni tam žijou v pohodě, mají se dobře, nemají žádný důvody někam vyvážet nějaký islám, protože jim všichni platí a je to dobrý. Palestinci si zvykli díky Hamásu na to, že Evropská unie do nich cpe peníze. Ano, ano, ano. Oni se mají relativně dobře. Měli se líp, když Ukrajinci dovolili, teda Ukrajinci, pardon, Izraelci, když tam nastavili okolo fabriky, oni jezdili do té fabriky, byly potraviny, zemědělské podniky a tak dále. Ty Izraelci, teda ty Palestinci tam jezdili, vydělávali si slušný prachy. Tehdy jako Izraelci vsadili na tohle, že se to srovná, jo? Ale nesrovnalo se to. A ukázalo se, že to není cesta. Problém je v tom, že pokud Izraelci zvítězí, porazí a vyjme to Hamás, my jako Evropa na tom neskutečně vyděláme. Protože radikální muslimové, který tady máme, uvidí, že to není tak jednoduché a že se s nima skutečně dá bojovat. Že nemusí být všechno tak růžový, jak jim tady říkají jejich imámové, že prostě půjdou do Evropy a vymou si, co chtějí. Tak, pane Štefec, máme po 9. hodině, my si dáme 4 hodinky přestávku a po přestávce budu mít ještě jednu otázku, než dám prostor posluchačům, a to bude otázka na Navalný. Ano? Navalný, to jasně, chápu. No, to teďka rezonuje. Takže ve 8:45 se budu těšit opět naslyšenou, ano? Tak.
Tak jo, naslyšenou. Máme po přestávce, já jsem schválně nechal dohrát tuhle nádhernou písničku Jiřího Schillingera, a takže jsem o něco přetáhl. Takže volám znova pana Jaroslava Števce, slyšíme se? Neslyšíme, já tu nejsem. Dobrý den, ještě jednou dobrý večer. Večer. Takže ta otázka Navalny. Víte, já jsem to bral čistě logicky. Jestliže člověk byl odsouzený v Rusku k mnohaletému vězení za korupci a podvody, tak ten stát dokáže přeci toho člověka totálně odříznout od veřejnosti. Od toho člověka by se nedostala ven ani jedna jediná věta, jediný hlásek. Proč by ho pro Boha zabíjeli? No, to je otázka. A zvlášť před volbama, že jo? Ano. Zvláštní. Ano. No, tam je víc těch zvláštních věcí. Mimo jiné, ta jedna z nich je, kde se vzala vdova Navalna, perfektně vystajlovaná na berlínské mírové, takzvané mírové konferenci. Ano. S perfektně připraveným projevem. Byla tam pozvaná a bylo to tak hezky načasovaný, že krásně on akorát umřel a ona se tam zdržuje se svým milencem a ona krásně vystoupila, hezky mluvila, měla to bezvadně připravený, burcovala Rusy, kteří teď údajně podle českých médií chodí po ulicích ruských měst a pláčí a volají Navalného a on nepřichází a takže se naštvávají a nebudou volit Putina na potom. Takže to je takový ten efekt, takový ten chtěný a přaný efekt, ale já si nemyslím, že to tentokrát zabere, protože je to divné z mnoha různých důvodů a já to nějak nespochybnuju. Já jsem napsal takový článek na to, který převzali některá média a srovnával jsem to s tím americkým novinářem, který byl uvězněn na Ukrajině, Lima. A tam vlastně to bylo zajímavé v tom, že americká vláda, americká strana ani nehnula jediným prstem, ačkoliv ho mohla jediným telefonátem zachránit, vykašlala se na něj, Zelenskýho vláda ho nechala umřít v tom špitále, nedostal léky a zemřel. On teda byl starší, zemřel v 55 letech, jeho otec se v tom silně angažuje dneska, obvinuje americkou vládu z toho, že v podstatě způsobila jeho smrt a bohužel prostě je to naprosto jednoznačně dvojí metr. Nebo vemte si Julia Assange. Ano. Assange, který vlastně je vězněn v Británii už kolik let. Ten člověk se udělal na svobodu, pořád mu hrozí, že ho vydají do Spojených států a to je v podstatě člověk, který neudělal nic, ale ani nezveřejnil ani tajný údaje žádný, neukradl je nebo něco. Prostě jenom zveřejnil konkrétní neutajovaný spisy, které měly nějaký informační obsah, tak je vytáhl z těch serverů a zveřejnil je. A je to novinář prostě, dělal svoji práci stejně jako ten Lima a zemřel Lima, že ho pes po něm neštěkne dneska. Jo, všichni dělají, že neexistoval. Přitom, kdyby se to stalo, kdyby zemřel takovýhle člověk v Rusku, tak se bude šílet, tady budou se podepisovat petice a vyvěšovat ukrajinský vlajky, anebo já nevím jaký prostě. A tady tohle to prostě funguje jinak. Je to Navalný, no, já nevěřím na náhody, jo, ale jestliže ho skutečně někdo zabil, tak to určitě nebyl Putin. A Může to být náhoda, samozřejmě. Může to být náhoda. A teď je otázka, jak je to... Teď mě fascinovaly ty novinové titulky. Bylo nalezeno Navalného tělo. Jo, no. Někde. Pokryté modřinami. A teď. Rodina ani právníci se nemůžou dostat k Navalného tělu. Tak jak to bylo s tím tělem? Bylo nalezeno, nebylo nalezeno? Jo, žije Navalný, nežije Navalný, možná pravděpodobně opravdu zemřel, ale tady je taková spousta věcí a člověk už dneska nevěří fakt ničemu, protože jak říkával pan Dreamer svého času, než jsem ho poznal, tak jsem si myslel, že blbec není. Je to velmi chytrý člověk a ten říkal, lžou ani poledne nedrží. Já to říkám taky.
Už dlouho. No. A to je krásná hláška, která přesně charakterizuje současná média. A i naši vládu konec konců, protože tam od nich, já jsem neslyšel od pana Fialy nějaký skutečně přímý, jednoznačný a rovný vyjádření, kromě ceny Nutelly. Mm. Tam, to řekl na rovinu, jo? Tam se nebál. Tam to řekl, jak to je. Takže Navalny, ano, já to nevím na rovinu. Jo? Můžu fabulovat. Ale on skutečně mohl zemřít, jako dneska umírá spousta čtyřicátníků, umírají hlavně ti, kteří se nechali očkovat. Ano. A je to zajímavé, je tam obrovská skupina lidí ve věku 30 až 45 let, která prostě umírá najednou na krevní sraženiny. Z ničeho nic. Očkovaní. Jo, především. Umírají na krevní sraženiny a já jsem si jist, že Navalny nějakou tu injekci určitě v tom Německu dostal. Protože tam byl v době, když byl covidový šílenství a v Německu očkovali každého. No jasně, on byl zrovna, jak byl otrávený tím novičokem, což je zajímavý, nikdo z toho letadla otrávený nebyl kromě Navalnýho. V tom novičok je vysoce agresivní a těkavá látka, kterou prostě to tam v tom letadle bylo, jak se tím otráví půlka letadla. A umře. No. Takže to jsou nesmysly z mého pohledu už i tohle. A jako říkám, já jsem odborník, já jsem vystudoval zbraně hromadného ničení, viděli jsme účinky látek, viděl jsem dokonce tajný záběry z popravy ve Spojených státech, když testovali jasně látky V, když se testovali na odsouzencích k smrti, kteří za to dostali nějaký, jejich rodiny za to dostali něco, když oni na to kejvli údajně teda. Hmm. Takže jsem viděl záběry z toho, jak to funguje a je to opravdu, opravdu šílený. A nefungovalo by to tak, že by to bylo na láhvi, na kterou on sáhl. A tu by sáhla spousta dalších lidí. Mimo jiné, když se tam uklízelo. No přesně tohle, tak. Tam byl takový furbez, že to bylo všem jedno. A nebo prostě na tu flašku však opravdu je Navalný. A pak tam jako to bylo divný, protože ten novičok se fakt uvolňuje do vzduchu. A je těkavé. Víte, ono už bylo docela směšné, ty videa, která se točila při té kauze Skripalových. Je vůbec zajímavé, že to přežila, jak ta Julie, tak ten její otec Skripal. Ale od ty doby nikdo neviděl. A nikdo neviděl a zase se za nich zavřela voda. A já na jednom tom videu, on měl sedět na nějaké lavičce venku, kde byl infikován. Oni tam byli ty chemici v těch skafandrech, aby se náhodou nenakazili, neumřeli. A teďka tam byl závěr, jak tam normálně po té lavice chodí úplně zdravý holub. No jasně, byli tam normálně lidi. No, a zatím byli lidi normálně, no. Prostě, to bylo, a on už i to novičok, nyní se dusíte, jo, ten název novičok, to je v podstatě jakoby, když to vyslovíte anglicky, tak to je novičok, jo. A takže ono to mělo i svoje konsekvence tohodle typu, proč se to tak pojmenovalo, ta látka. Ona se tak nikdy nemenovala. Jo? Oni měli názvy konkrétních preparátů, čísla a podobně. Ale nikdy se neexistovala látka s názvem novičok. Teď se vymyslel. To se vymyslel. Takže... Já to vím, konec konců jsem podepisoval kdysi dávno v České republice. Uvolňoval jsem na to peníze a podepisoval jsem spuštění jakoby takový laboratoře, ve který se vyrábí tyhle látky v České republice. Osobně jako ředitel pro vyzbrojování. My je tady vyrábíme a používají se pro testování chemických věcí a pro výcvik chemiků, protože musíte cvičit na ostrých látkách, nikoliv jenom na nějakých náhražkách. Ano, a u nás se to vyrábělo v Brně, mluvil o tom prezident Zeman, tehdy ještě byl prezident. No to není v Brně ta výroba, jo. To je mimo Brno, ale to je už jiná věc. To prostě. On to takhle hovořil, oni ho tehdy mohli úplně ukamenovat a nakonec se ukázalo, že... Vojenský výzkumák, ano. Vojenský ústav to provozuje a samozřejmě není to v Brně, protože pokud by se cokoliv stalo, tak
to bylo špatně, ale v Brně to není. Jenom v Brně sídlí ten výzkumák. No ano, on to říkal o výzkumáku, ne výrob na výzkumák. Takže já jsem nedávno slyšel, pane, poslední otázka, pane Štefec, o tom, než potom dáme prostor lidem. Tak jsem včera slyšel takový pořad o tom, říkal to nějaký člověk, vědec, lékař, který se dostal k materiálům lékařským právě Navalnýho, když byl v tom Německu, a on tam v sobě měl spoustu látek. On vůbec nebyl zdravým člověkem, on tam měl dokonce nějaké látky podle krevního obrazu, které se dělají, když se je v těle rakovinové bujení. Za prvé, za druhé, měl tam látky, které se tam vytváří, když se používá dlouhodobě kokain. A takže je zajímavé, a to mě strašně zaujalo, oni ho v tom Německu mu zachránili v té nemocnici život, tak proč najednou on požádal o urychlený převoz do Ruska? To mě vysvětlete. Protože v Rusku se cítil bezpečněji. Tak. Není sám těch lidí, kteří existuje, a toho člověka si nemůžu teď vzpomenout jméno, ale existuje ještě jeden člověk, který věděl, že pokud zůstane v Anglii, taky byl takhle podobně, údajně byl otráven Rusy. Hmm. A on chtěl mocí mermo návrat, kontaktoval ambasádu ruskou osobně, a takže oni ho vrátili do Ruska a díky tomu přežil a jeho kolega, který tam zůstal, ten zemřel. A bylo to za podobných okolností právě jako Skripal a tak dále. On věděl, že když zůstane v Británii, tak umře, protože mrtvej má větší cenu jako propagandisticky než živý. Než živý, přesně tak. A Navalný taky měl mám, jako mrtvej má daleko. Po něm už pes neštěk, on byl odsouzený. No. Seděl, otázka je, jestli skutečně seděl v té base, o který se mluví, jo, to je další věc, protože podle mě si ho Rusové celkem hlídali, a takže je to otázka, jak to s tím bylo. Já neznám samozřejmě všechny podrobnosti. No to asi nikdo. Uču, fabuluju do značné míry, ale myslím si, že ono to vyleze, dřív nebo později. Uvidíme. On, dokonce jsem tam v tom materiálu... Ono to totiž vypadá, jak on hubnul a tohle, jak říkali, že drží hladovku a opravdu mohl být nemocný. To je naprosto reálná věc. Oni to říkali, ten člověk, já nevím, jak se jmenoval, tak říkal, že byl, nemůže viděl ten lékařský zprávy. No. Ale tak, jak byl pohublej, to vypadalo skutečně na nějakou nemoc. Nemoc, že jo. A měli k němu přístup jeho právníci a komunikoval ven, takže ono to bylo takový zvláštní. A přitom byl odsouzený k mnoha letému žaláři, takže to tak docela běžný není. A navíc jsem se tam docechl, že on byl opakovaně odsuzován k podmínkám, který je odsouzen podmínečně, ale ty páchal další a další ty trestné činy podle ruského práva a vůbec ho nezavírali, jo? Dávali mu furt dál. Jedna věc, on byl svým způsobem, takhle, on byl nacionalista těžký. Ano, to byl. Jo, to znamená, on, jeho lidskoprávní politici ho milovali západní, protože s ním mohli s ním vlátit Putina přes hlavu. Lidskoprávní organizace ho odsuzovali a by to mazali ho ze svých stránek a podobně, protože on byl tvrdě protimuslimský. Byl Rus, jakoby minimálně do toho roku 2019 byl těžce jakoby proruský, jo? To znamená starý Rusko a tohle ruský tradice, on byl jako ruský vlastenec v podstatě. Jo? A ty skopičiny, co dělal, tam byl největší problém, byl v tom jeho fondu pro protikorupci, kde jeho prostřednictvím... Oni totiž natočili rozhovor s britským zpravodajcem Británii, když byl. Natočený rozhovor, a ten je k dispozici, ten se dá dohledat, s britským zpravodajcem, ve kterým on ho žádal, aby do toho fondu, že prostě použije ten fond pro rozmíchání nepokojů a žádal o vložení peněz. Ty záběry existují. Ano, já o tom vím taky, ano. Sedí tam s tím borcem, já jsem to viděl už asi před 2 lety a opravdu tohle tam proběhlo. Takže za tohle on byl odsouzený.
Ne za ty svoje skopičiny, který dělal, ale za tohle. Za korupci. Za korupci a hlavně za přijímání peněz. Tohle je v podstatě špionáž a je to jednak špionáž a jednak je to hlavně podněcování nepokojů ve prospěch cizí mocnosti. Za tu, čili on nebyl ani za tu korupci, to by mu ještě taky jakž takž možná prošlo. Ale tohle, za tohle bylo co. Tak a jdeme na otázky našich posluchačů. První. Dobrý večer, pánové, díky za skvělý pořad. A měl bych pár poznámek. Evropa kolabuje jako říše římská. Po vystoupání na vrchol už může následovat jen pád. Jednou fází je nepochybně LGBT, kde každé písmeno značí jinou deviaci. A to mi připomíná dobu Kaliguly. Nezdělím nic nového, když řeknu, že pro chlapa je urolog, pro ženskou gynekolog a pro ostatní pohlaví psychiatr. Do jeho péče mi mojí... Ostatní neurolog, aby to bylo všechno na log. A do jeho péče... Gynekolog. Říkám, do péče psychiatra mimo jiné patří i ministryně války s tím bláznivým generálem. Ale jestli plánují dobít Kreml za pomocí dvou pandurů z jihu a ze severu, to pojistit dvěma gripeny, nebo co nám to tady vlastně zbylo, tak to beru poslední větu zpět. Nicméně bych ještě rád poprosil hosta aspoň o odhad, jak dlouho ještě válka na Ukrajině může trvat. Zdraví Jirka z Vysočiny. To je no, přesně já to, jsem co jsme se ten v tom svůj bavili. Odhad řekl, no, takhle, tak. Ono to je ošidný do jistý míry. Ono, ta válka nevyhovuje ani Spojeným státům, ani Evropě už dneska, ta už taky začínáme těžce pocitovat. Rozhodně nevyhovuje Ukrajincům, teď nemluvím o Zelenským a jeho partě. Ale lidem. Jako o lidech, těm samozřejmě nevyhovuje, protože komu by vyhovovalo, že ho můžou kdykoliv zbalit, hodit do autobusu a odvízt ho nechat umřít. Jo? Že takhle to funguje. Ano. A do jisté míry vyhovuje geopolitickým záměrům Ruska. Protože Západ se vysiluje, Amerika se rozpadá, rozhádává se, NATO se rozhádává, Evropská unie se rozhádává a posiluje, jak už jsem říkal, globální jih, to znamená Afrika, Jižní Amerika, posilují vazby mezi Ruskem, Afrikou, Ruskem, jihoamerickými režimy a posiluje vliv Číny. Takže tahle válka vyhovuje Rusku, vyhovuje Číně, zase neříkám, že nutně vyhovuje lidem, ale vyhovuje těm, kteří tahají figurky. Ano, ano. Takže ano. Po politické stránce vyhovuje tady téhle partě. Samozřejmě Američané jsou si toho plně vědomi a vědí, že čím déle bude ta válka trvat, tím to bude horší. Pro americkou administrativu bude to mizerný, pro evropskou administrativu, což vyhovuje Britům plný, pro Evropu Britům to vyhovuje, protože Britové vystoupili z Evropské unie a dneska jsme pro ně konkurence. Čili čím hůř v Evropě, tím líp pro Británii. No, taky si to málo kdo uvědomuje. Takový drobný detail. A ještě jednu věc jsem se dočetl, pane Štefec. Zatímco celá Evropská unie je v hospodářském útlumu, nechci říkat tvrdší slovo recesi, tak jsem se dočetl, že z celé Evropy, myslím kontinentu Evropy, měl nejvyšší ekonomický růst HDP právě Ruská federace. No to měla, protože Rusko samozřejmě, tady to bylo v Evropě brzděný, tady byly v Evropě byly různý všemožný byrokratický překážky pro obchod s Ruskem. Číňani se tím nějak nezalamujou, nezalamujou se s tím Indové, nezalamuje se s tím Afrika, tam to prostě jede. Rusko je největší vývozce pšenice na světě. Ano, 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 ano. A to není ukrajinská pšenice, jak říkají, že ukradli pšenici na Ukrajině. To je jejich pšenice, vývozcovaná v Rusku. No. Takže takhle to funguje. Rusko je obrovským vývozcem kde čeho. Jo? A samozřejmě for je v tom, že má taky odpovídající přístup k technologiím právě z té Číny a podobně. I když oni tvrdí, že tam nevyváží zbraně, dobře, já tomu věřím, ale vyváží tam technologie, které jsou na ohledech srovnatelné s těmi západními už dneska. Víte, já jsem taky četl ještě takovou zajímavou, byl Africký kongres a africké státy, ty představitelé těch afrických států
se dohodli, víte, koho označili za nejvýznamnějšího politika světa? Putina. Putina. Byly tam ruské vlajky, jeho fotky. Putina. Jenom my to nevíme, my řekneme, to jsou černý primitivové. No. No a to je rasismus, ovšem samozřejmě, takže zase takhle to úplně neřeknou, ale budou si to myslet. Ale není to pravda. Afrika se začíná dostávat na střední Blízký východ a Afrika, tam je budoucnost. Ano. Tam se začínají věci pohybovat a teprve teď začíná emancipace africké země. No a já ještě jednu věc, když už padla ta otázka. Já jsem na to předtím zodpověděl zhruba, jak ta, kdy ta válka skončí, že podle mého názoru by měla skončit někdy na podzim. Otázka zní, jak skončí, to je jiná věc. Ale skončí na podzim. A já jsem ještě nedořekl tu myšlenku o tom druhém Green Dealu. Jo. Ta spočívá v tom, že to je vydírání armádní. Ten Green Deal je vydírání kysličníkem uhličitým a ten druhý Green Deal je vydírání Ruskem, ruskou expanzí, ruskými tanky valícími se v Evropou a v jejich jméně nárokování obrovských prostředků na nákupy zbraní, které jsou naprosto zbytečné. Takže máme tady dva Green Deal. Jeden je odvozen od barvy uniformy a jeden je odvozen od omezování kysličníku uhličitého v atmosféře, což je nesmysl. Jakmile omezíte množství kysličníku uhličitého, tak z green planety se začne stávat grau planet, protože šedne. Rostliny nemají co jíst. Ano, přesně tak. Bez kysličníku uhličitého není rostlin. To jsou právě ty nesmysly, na který narážíte. Já nevím, fakt, jestli jsem už o tom mluvil jednou, když jsme minule mluvili, tak mě zastavte. Ale já jsem měl debatu s takovou partou čtyřech bodečků, která se týkala právě, to byl takový panel malej, týkalo se to Green Dealu. A já jsem říkal, prosím vás, tady oni mě tam překřikovali a auta, elektro a tohle. Vůbec jsem nemluvil o tom, kolik elektriky je na to potřeba. Jsem neřešil. Ale položil jsem jim jednoduchou otázku. Víte, kolik kysličníků uhličitého je v atmosféře? A nevěděli. Tam se jako srazili a říkalo 30% minimálně. Já jsem říkal, aha, fajn, a kolik procent z toho vytváří lidská činnost? No minimálně půlku. Já jsem říkal, fajn, hoši, tak aby jsme si to ujasnili. Kysličník uhličitého v atmosféře, to množství kolísá, ale je to 0,031 až 38%. 0,031 až 38. Čili je to 0,31 promile. Promile, ano. Nebo 35, když vemu střední hodnotu. Říkal jsem, a víte, kolik z toho dělá působení lidské civilizace? 3%. Necelý 3%. Takže my generujeme 3% kysličníku uhličitého v atmosféře. A ten zbytek připadá na sopky, na požáry, na kde co prostě. Výrony, úniky z oceánů, výrony plynů podzemních při těch výbuších různých, v těch tání permafrostu. Tohle všechno na to připadá. A jakmile začne přibývat kysličníku uhličitého, začnou se zelenat rostliny víc. Líp rostou, všechno. Spotřebovávají ho. Je to cyklický, mění se to během roku. Ty dvě na mě koukali, který jeden říkal, to je blbost, to není takhle, to vykládáte nesmysly. Já jsem říkal, chlapci, tohle si můžete najít v kterýchkoliv tabulkách složení atmosféry a v kterýkoliv učebnici, základní učebnici přírodopisu pro devítileté školy, kde se píše o takzvaném zeleném cyklu planety. Že tohle existuje, tak se to najdete. Ty na mě čuměli jak puci. Ano, oni to nevědí. 30%. Pane Bože, jak může být někdo takhle blbej? A ještě se se mnou hádali. Ano, to jsou právě oni, no. To je přesně ono. Já to mám s těmi mladými mnohdy podobné a největší sranda je, že to mám i v rodině. Takže se o tom radši nebavím, protože to nemá smysl. Mám tady další dotaz a velice zajímavý.
Hezký večer. Zajímalo by mě, jakou uhlíkovou stopu zanechá náboj o průměru 155 mm. Děkuji za odpověď, Miroslav, nebo Mirek Zajíček Mochov. 155 mm náboj. No, dobře. V takovém náboji může být takových, abych nekecal, 8 kg trhaviny. Možná jsem se seknul, můžu se podívat. Kolem 7-8 kg trhaviny tam je. Možná míň o něco. Teď si vymýšlím, bude to míň. Většinou při výbuchu té trhaviny, která tam je, tak většinou je to, vznikne vodní pára. Ta tvoří asi 75% při tom výbuchu. Já jsem studoval výbušniny taky mimo jiné. Je to 70% objemu, zhruba kolem těch 15-20% tvoří písličník uhličitý, pak je tam písličník uhlenatý, dusíkatý sloučeniny, síra tam je, něco málo hliníku tam bude, hliníkových sloučenin. Takže z toho může vzniknout, já nevím, pár deka toho písličníku uhličitýho, jo, kolem 15-20 deka písličníku uhličitýho zhruba. Z ty trhaviny do půl kila, když to jemu objev jako hmotnostně písličníku uhličitýho. Já fakt teď nevím, kolik váží hmotnost trhaviny, jaká je hmotnost trhaviny. Můžu se bleskově podívat. Ale fakt to teď nevím. Ne, to nemá také přesně. Je to zkrátka, je to zanedbatelný, když se zameme kolem dokola. Ale zanedbatelný. Takhle jeden náboj, ale když těch nábojů potom vystřelej 500 000, no tak už je to větší stopa. No problém je v tom, že tady nejde ani o tu, ten kysličník uhličitý. Ani tam jde o jiný svinstva, které tam jsou. Uhlíkový, teda ty hliníkové sloučeniny, siřičitany, které se tam vznikají tím, že tam je obsažená síra, jo, jako inhibitor. Prostě ta trhavina má v sobě spoustu fujtajxů, které způsobují vlastně, umožňují ten výbuch, že jo, ten rychlý hoření v podstatě té exploze. Yeah. Jo, takže takhle asi to je, no. A teďka mi zajímá ještě jedna věc. Vím o tom, že ukrajinská armáda, nevím, jestli ruská armáda, nevylučuju to, používá střelivo z ochuzeného uranu. A to už je větší problém. Protože vím, že v Jugoslávii jsou oblasti, kde je do dneška po té válce díky tomu střelivu nebo té munici, tak je o mnoho procent vyšší výskyt rakoviny v té oblasti než v jiné. Tak jsem to trefil, je tam 8 kilo ty trhaviny, opravdu, takže ten první můj odhad byl správný. No. Já jsem se na to tady podíval. Já jsem slyšel. Tak, ochuzený uran, to je jiný problém. On totiž tam dochází k tomu, že při nárazech ty munice, ne každá munice trefí, to je první věc, ten uran při nárazu zahoří. On, ne, že to zhoří, ale dojde tam k zahoření vlivem tlaku a vysoké teploty, která vznikne při nárazu, třeba na kámen. A uvolňují se kapenky toho uranu, teda toho materiálu, toho ochuzeného uranu, které se rozletí do stran a způsobují kontaminaci půdy. Ty výpary způsobují kontaminaci vzduchu, dostává se to do půdy, do vody. Samozřejmě stane se to součástí toho cyklu v té oblasti a dneska, ačkoliv to popírají, Američané to popírají z mnoha různých důvodů, hlavně proto, aby ty státy nechtěly kompenzace po nich, tak je naprosto jednoznačný, že existuje enormní nárůst malformací plodů, rakovin v oblasti, kde se používala munice s ochuzeným uranem, ať už to byla Jugoslávie, nebo v Iráku a podobně. Jo? Všude, kde se používala tato munice, v těch oblastech, kde byla použita, dochází k závažnému narušení životního cyklu, jako cyklu života, a v dlouhodobém působení tam dochází k tomu, že ti lidé tam umírají častěji právě na ty rakoviny a podobně. Čili používání munice z ochuzeného uranu je podle mého názoru
zločin proti lidskosti. No, je to skutečně zločin proti lidskosti a tato munice měla už být dávno zakázána. Ale není, bohužel. Není. Bohužel. Protože urán má vyšší průbojnost pancíře než wolfram, který se používá předtím, než ten urán vlastně přišel. Čili používali se šípové střely z wolframu anebo z wolframu a pak se začal používat ten ochuzený uran, když se zjistilo, co to vlastně dělá při styku s pancířem. A mám tady další dotaz. Dobrý večer, pánové. Děkuji za skvělý pořad. Chtěl bych se zeptat pana hosta, jaké výhody pro Českou republiku je nákup těch předražených F-35. Jedná se vůbec o stíhačky anebo o strategické bombardéry? Ptá se Zdeněk ze středních Čech. Tak máme tu výhodu, že to můžeme zaplatit americkým zbrojním firmám a pak jim se dopředu je dostaneme, když to bude dobře, v roce 2035 první. Ano. Budou montované v Itálii, protože u nás je fabrika, která se jmenuje Aerovodochody, která by mohla bez problémů montovat, ale radši to svěříme italské firmě. Ty letouny jsou nepoužitelné pro Českou republiku, protože my potřebujeme letouny, které mají levnou letovou hodinu, mají relativně zvládnutý a levný výcvik, nevyžadují komplikovanou elektroniku se vším všudy, šílenou jenom proto, aby mohly být provozovaný a není možné je vypnout dle vlastní úvahy, protože tyhle letouny lze dálkově vypnout natolik, vypnout. Ono to je složitější, to vypnout je blbost, ale znemožnit jim použití, jejich použití. No. A je to možné udělat ze Spojených států jediným prostě stiskem. Jasně. My máme tu obrovskou výhodu, že to můžeme americkým firmám zaplatit, ty letadla. A můžeme si zaplatit i to, že si tady vytvoříme pro ně zázemí, že se tady vytvoří logistika, takže ty letadla Američani podle smlouvy, kterou jsme s nimi uzavřeli, můžou sem kdykoliv dislokovat, můžou je tady opravovat, provozovat, udržovat a my s tím vůbec nic nejsme schopni dělat. Ale musíme jim proto vytvořit zázemí a to právě my budeme vytvářet a zaplatíme to. Čili tohle je podstatně lepší, než kdyby tady Američani zřizovali základnu. Oni řeknou, my si tu základnu nezřizujeme, my máme smlouvu o vzájemné pomoci, která vás zavazuje nám poskytnout vaše území, vaše letiště, vaše sklady, vaše logistiku, ale ještě vám prodáme letadla k tomu a vy tu logistiku přizpůsobíte tomu, aby tam mohly přistávat naše letadla. A aby naše letadla měly tu péči, kterou my potřebujeme. Proto vám vycvičíme lidi, vycvičíme vám techniky a vycvičíme i piloty, který v tom případě, že dojde k nějaký válce s tím Ruskem, tak oni do těch letadel nasednou a odletějí válčit do Ruska a vám zbyde prd. Ano. Takže tak to je. Pane Štefec, já jsem četl nedávno, i tady v českém prostředí, že Američanům se zbláznila F-35, přestala poslouchat pilota, takže ten pilot zapnul nějakou autodestrukci, vyskočil, předtím ohlásil, kde vyskočil, ale to letadlo se nesamo vybouchlo, letělo dál na autopilota a oni potom Pentagon se ptal lidí, jestli náhodou neviděli někde spadnout F-35. A ono to někde 100 kilometrů dál, potom nějaký farmář říkali, jo, nějaký letadlo tady spadlo, ale pilota jsme neviděli. Takže tohle to jsou taky F-35. No, ono, tohle byly i MIGy 15, mimo jiné. Jo, tak to nevím. Že, ano, u nás se stalo, pilotovi vysadil motor, podle předpisů ono namířil do neobydlené oblasti, na pokyn ze země samozřejmě, vystřelil se, přistál v pohodě a teď se čekalo, co bude. Jo? A asi za hodinu poté volalo nějaký zemědělský družstvo, že jim tam v poli přistálo letadlo, pšenici a že je v pořádku, akorát mu chybí kabina, není tam kryt kabiny a není tam pilot. To nevím ani. Takže oni přijeli, to je skutečně, to je příhoda, to si můžete najít i na internetu, oni přijeli, to letadlo bylo v pořádku, víceméně oni ho naložili, prošlo opravu a potom ještě lítalo mnoho let. Takže ono přistálo samo. Ono to plachtilo prostě bez motoru, sedlo do toho pole, neroztřískalo se, doklouzalo a pohoda. To je dobrý, to se mi líbí. Takže jenže F-35 tohle neudělá. Ona spadne, když
i v určitý momentě chcípne motor nebo něco, tak prostě do té země napálí. Napálí. Jede nebo jich chcípne a ona spadne, ona nedoklouže. Není na to stavěná. Tak mám tady další dotaz. Dobrý večer. Vysvětluji si to správně, že Ukrajina bude muset kapitulovat, protože kdyby Rusko speciální operaci zastavilo, muselo by platit Ukrajině reparace? Prosím o upřesnění, Pepa z Ostravy. No tak reparace, Rusko Ukrajině platit nebude reparace. Rusko si sebere ta území, která chce, a na těch územích ty spraví, oživí je, budou tam lidi, budou tam spravený baráky, začne se tam normálně bydlet. A takže Rusko nebude platit žádný Ukrajině reparace, to je nesmysl. Tohle nevím, koho napadlo, to vím, že se to tady objevilo v médiích, jo. Ale je to blbost. Rusko nemá důvod platit Ukrajině reparace. Proč? Od roku 2014 tam stříleli na území tady těch republik, že jo, zbouřeneckej, zabili tam spoustu lidí, rozbili spoustu baráků. Rusové přijdou o spoustu lidí, o spoustu techniky díky tomu, že se rozhodli, že jednou prostě nenechají zaútočit na svoje území, ale půjdou do ty války jako první. Protože vždycky to bylo tak, že ať tam letěli Poláci, v 17. století Napoleon tam vletěl, Hitler tam vletěl, oni to vždycky těžce odskákali, tak tentokrát řekli tak, takhle ne. Jo? A opravdu udělali to tak, jak to udělali. Jestli to bylo správně nebo ne, nedokážu říct. Je to svým způsobem agrese, ale když si vemu zase na druhou stranu, Afghánistán, Irák, Libie, Jugoslávie, to byly taky agrese. A tam jsme byli my na té straně. My jsme byli ty hodní, kteří tam válčili s těma zlejma. Že jo? Tady to je zase obráceně. Rusko z jejich pohledu je to hodný, který válčí s těma zlejma. A oni ty fašisti, ty nacisty, fakt nemají rádi. Mají to v sobě. Tak, takže ty reparace jsou nesmysl. Kdyby Rusko prostě teď přestalo válčit, takhle, může se stát, že by bylo Rusko poraženo, totálně by se zhroutilo a pak by se na ně všichni vrhli a chtěli dělat rozervali by, ano. Všechny dluhy. Tady se počítalo s tím, že Rusko prostě potom, jak to skolabuje a padne, takže Rusko bude platit 100 let všechny dluhy, které vznikly v této válce. Ale ono ne. Viditelně platit nebude. Takže někdo to zaplatí a jsme to my. Jsme to my. Tak mám tady další dotaz. Dobrý večer, pánové. Zaujal mě názor pana Števce o placení reparací Německem. Není tomu náhodou tak, že se česká nebo československá socialistická vláda dohodla s Německem, že nebude platit válečné reparace Československu výměnou za to, že my nebudeme platit Německu za území Sudet, ze kterého jsme odsunuli Němce? Ptá se Honza. To bylo český území. Tady nic takového neproběhlo. To bylo území Československé republiky. Za území Sudet nikomu nemusíme nic platit. Německé vládě byly jasně vydefinované reparace. My jsme se vzdali reparací vůči NDR, aha, ale my jsme se nevzdali reparací vůči Spolkové republice Německo. Aha, tak to sloučení je. Německa se, východ Německa, východní Německo stalo součástí Spolkové Bundesrepublik Deutschland, takže my bychom dneska mohli říct, hele hoši, po ty válce dobře, vy jste řekli, vy jste nepřítel, nedáme vám ani korunu, ale teď už to tak není. A rozdělíme si to se Slovákama poměrově nějak, takže byste nám měli dát tolik a Slovákům tolik. Takže ta situace je asi takhle postavena momentálně. Zaplatilo vůbec Německo někomu válečné reparace za první světové války? Zaplatilo západním státům. Západním státům. Zaplatilo dokonce, protože používali Němci třeba patenty britský zapalovače, používali patent britský zapalovačích dělostřeleckých granátů, a po válce jim za to těžce platili licence. Jo. Německo zaplatilo západním státům, ale východním nezaplatilo nic. Ani korunu, já vím. Právě oni to zvedli i Poláci, totiž tuhle tu otázku. Poláci to zvedli, ale dokud tam bude tahle vláda, kterou drží Američani pod krkem, tak se to neotevře. No. Takže ani Rusku nezaplatili reparace? Rusku něco zaplatili. Tam se platilo něco.
Ale Rusové si to vybrali na tom, že německý zajatci tam prostě makali. No, tam byli prostě a makali a oni samozřejmě zabrali konkrétní území, Sovětský svaz, že jo, Učína je tady za Karpatskou Ukrajinou, my jsme taky přišli uchu země, no ale to nebylo po ty válce jednoduché. Tam, když si vezmete, tak největší problém, který byl vůbec vyrovnání ze s Polskem, protože Rusové, Poláci mají a měli u Rusů obrovský brouky, ono za ty války, za války to nebylo tak jednoduché. Když si vemete, tak Pilsudský byl první, kdo podepsal pakt s Hitlerem. Ano, ano, já vím. A Hitler mu byl na pohřbu a slzel tam a já nevím, co všechno. Takže to nebyl žádný prv, že Rusové podepsali pakt Stalin-Hitler. Jednak to byl jiný pakt, že jo, ty dva chlapi, co to podepsali, se jmenovali jinak. Ale podstatný je to, že Sovětský svaz podepsal ten pakt jako poslední, protože měli Britové, Francouzi, ty měli uzavřený, jak se jmenuje, Poláci, že jo. Nevím, ještě jestli někdo další. Měl další, ještě to měli, teďka jak je ten seriál. Oni by si měli a tak dále. Tak to měli i Švédové dokonce. No a teď, když se podíváte, tak vlastně s Ukrajinou uzavírají taky individuální pakty, Francouzi, Němci, tak dále, ale Američani nějak ne. Jenom slibujou a platí něco, jo, ale neuzavírají smlouvy s tou Ukrajinou. Je to zajímavé. Je to zajímavé, ano. Když si to vezmete, tak to je vlastně Německo, Itálie, Francie. No za druhý světové války Francie byla jako, že jo, proti, když tam byl Petainův režim, že jo, byl maršál Petain, takže ona byla do jisté míry součástí osy. Jo. Čili dá se říct, že to jsou země osy. Itálie, Německo, Francie částečně, tak uzavírají smlouvu s Ukrajinou. A jak dopadlo Německo, ze který uzavřeli tu smlouvu? Jak dopadli, že jo? Takže tady Ukrajina nakonec Německo jim dělalo zle. A dneska, když se podíváte, je tam velmi zajímavý moment, když Zelenský vlastně říká, helejte se, když nebudete platit, já tam mám u vás x milionů chlapů. Jo, a oni, jim se to nebude líbit, když tam nebude. Jo? A jako uvědomte si tohle laskavě. To už jsou otevřený výhrušky z jeho strany. Jo, stejně tak, jak když teď vyhrožovali Američanům, že teda, když jim nedají prachy, tak budou muset si vyrobit vlastní jaderný zbraně. Jo, je jenom dobře, že ty jaderný zbraně tam tak zmizely. 90. To je, protože by to použil Zelenský. V Evropě, pardon, přítomné dámy, prominou. To je tušlý, že si to nikdo nedovede ani představit. To je opravdu to. Já jsem si to taky říkal, že je velmi dobře, že tam když se rozpadnul Sovětský svaz, takže na Ukrajině stáhli ty jaderné zbraně. Asi věděli proč. Věděli přesně proč. Že Ukrajina, oni říkali, Ukrajincům se brali jaderné zbraně. Oni žádný neměli, protože oni nebyli schopni použít. Byly tam rakety v silách, těch byly hlavice, ale byly tam nějaké taktické zbraně jaderné a nějaké bomby. Ale Ukrajinci nebyli schopní to použít, protože tyhle zbraně jsou udělané tak, když se neautorizovaně do nich pokoušíte nabourat a nemáte k tomu vybavení, tak oni takzvaně, oni nevybuchnou, no, jaderně, ale rozmetají se. Jo. Uranových zbraní je fakt průšvih, protože u plutoniových, že plutonium je nejznámější vůbec nejúčinnější anorganická otravná látka na světě. Ano, plutoniem byl otráven ten Rus té Anglii, já jsem viděl... Nebyl. Cože? Nebyl. On byl otrávený a teď mě to vypadlo, ale byl to alfa zářič, protože plutonium otráví člověka, protože je jedovatý. No. Ale on se dostal do těla alfa zářič ve větším množství a to je průšvih, protože alfa záření vám nepronikne kůží, jo? Ale když se dostane do těla, on nadechne, nadýchá do krevního oběhu, tak působí hůř jak silný ozáření gamma záření. Já nevím, jak se ten člověk jmenoval, viděl jsem fotky i video, jak leží na té nemocnici, byl to Rus, který prý byl
rozvědčíka Přeběh. Vypadlo mi jméno. No mě taky, já to svádím na covidovou mlhu. Jo, a je to, ono to už je hodně dlouho taky tohle, to, co se stalo. No, nicméně, máme po 10. hodiny. Pane Štefec, já vám moc krát děkuju, že jste porušoval dopravní předpisy, abyste stihnul nás pořád. Ne, neporušoval, pozor. Takže díky moc. A bylo to zase velmi zajímavé. Díky za pozornost našich posluchačů. No a já se zase za nějaký čas ozvu, abychom si takhle skvěle popovídali s vojenským analytikem, odborníkem, člověkem, který tomu vojenství na rozdíl třeba ode mne rozumí. Děkuju moc. Také děkuju, jmenoval se Litviněnko. Litviněnko, ano, ano, Litviněnko. A přeji posluchačům také dobrou noc a děkuji za pozornost, kterou mi věnovali. Tak vážení přátelé, to bylo z dnešního povídání s panem Jaroslavem Štefcem všechno. Já se s vámi loučím a zítra se uslyšíme od 19. hodiny, kde budu mít energetického odborníka, budeme se bavit i o ekonomii a bude to Ivan Noveský. Takže zítra od 19 hodin bude to také velmi zajímavý. Já se s vámi loučím, ještě jednou přeji panu Štefcovi dobrou noc, stejně jako vám, vážení posluchači.